Nazdar lidi, tohle je můj první hardcore díl a nebude vadit, když jsem si to trochu rozehrál, snad ne. A no, to je jedno, to něco mám a něco ne, tak se nažeru, protože abych nebyl tuhej do rána. Ještě zkuže sloupnu. No, chleby bych si nachudil, tady spím se. Já jsem si uvědomil, že jsem na ty že jsem si zatím to chtěl ještě udělat jiný video. Ještě z hardcore udělám pár dílů, rozhodně pár dílů bude. Ale to je studna. Kdybych si usadil vedle studny, to by bylo. No a ještě k tomu ostatnímu prostě chtěl bych udělat i jiný videa než z hardcore, třeba vánoční díl bych udělal, to plánuju, taky jakože bych ho udělal, ale no, radši to nechám takhle už bej, protože ten vánoční díl bude fakt už brzo, myslím, že tak na 5 dní nebo tak nějak, jak jsem počítal, asi taky nějak. Mně je to jedno, kdy to bude, hlavně když to budu mít natočený. Já to tady zatím vykradu. Takže já nejsem hodnej, já jsem zlej. Jsem zlej na tyhle vrtíčaně. Kde jsem? Jo, tady je karton chyba. Tak jsem... Tak, udělám tyčky a krumpáč. Kdybych natěl, že nějaký kámen. Třeba tady. To je sice úplně jedno, kde to tížím, hlavně když ten kámen bude. Ale ty stonsloby bych bral taky. Čiže ty jsou taky dobrý. Co, ono je to takhle z poloviny jenom, jo. No, možná bych udělal ještě nějaký videa z hry Medal of Honor. Já jsem ji ještě sice nedohrál, ale už jsem asi tak u poslední mise, jak jsem viděl ve videích, takže to už celkem vím, jak ten příběh bude, ale nemusím mít strach, protože je to docela dobrá hra. Z grafiky to vypadá superově, z hratelnosti docela blbě. Zrovna to bude docela dobrý, no. Ale plánuju, že to bude po misích, ne po, že to udělám na nějakých 34 minut a tam budete vidět několik, protože takhle se mi to natáčet nechce. A hlavně si to, ty videa, co budu natáčet z hardcore, hned musím přetáhnout do kompu, protože abych to prostě mohl dát prostě kamkoliv, protože já to natáčím na kameře a ono se to na ní tolik zas nevejde, těch videí. No, takže to zas bude tak na 10 minut, nevím. No, z hardcore to bude pár minut určitě, ne 5 minut, tak jako to plánuji 10 třeba. A no, možná ještě uvidím, jak to dopadne s tím vánočním dílem. Zatím se s tím lámat nemusím. Takový kraviny říkám. Jo, tak udělám hodně chlebu. Přes 9. A teď bych udělal ten dům. Ty kameny potřebuji ještě natěžit. Já jsem si myslel, že bych ten hardcore udělal třeba zítra, ale nevím. Ale zítra rozhodně bude druhý díl. Uvidím, jak mi to vyjde. Ještě si to stejně musím přetáhnout dneska do kompu, takže jako velká to bude.
Uvidím, jestli mi to půjde. Já jsem to udělal takhle na záložní, ale to snad takhle, protože můj počítač je dost dobrý, tak by to měl dát. Tak, a kde jsem, jo, tamhle bych se chtěl usadit vlastně. No, trochu si loknu vody, to nevadí. No, tady u té kytky. No, a tady leží starý dědek Herobrine. Tak, vyčí tu hlínu, dám pryč. Tady nejsou dětkové žádný. A ty jak vypadni frňáko, no. Nechápu, proč noč ty tyhle nestvory musel udělat s takovýma divnýma nosanama, nebo nějaký klopany úplně uvím udělá. No co, teď to řešit nebudu. Aha, udělám dům. Ale chci ho větší, jako vypidi. Podlahu udělám asi z té stone slabu. Uvidím, jak to vyjde. Ne. Tady je asi takhle. Tak. A takhle velký. Super. Takhle. Au. Takhle. A dám. Která to dál. Fuj. Ty jo, ještě bude jeden. To mě tak štve. Tak, bude to. Tady někde by to dveře. Počkáte, tady jsou dlouhy. Tak to musím ještě vajde. Sakra. Ty vogo. Čeká. Bych ale musela takhle, no. A zase od toho by to nevyšlo. Ten bych tu dělal ještě takhle. Tady budu muset skákat auto nebo tady dobře a jdu dál dělat barák, co mě jinýho zbývá. Udělal bych ještě teda krompáč. Tak a teď už mám konečně lepší krompáč. Ten půjde. Tyjo, proč já to vždycky se úplně, já to úplně vždycky musím překliknout a ještě takhle, no. Asi to takhle zbořím. Sice to vypadá takhle docela epicky, ale co. Ale já to nechám tak. Já už to, už mi musí zrovna takhle hnedka dojít to dřevo. A ten strom si tady nechá, ten to vypadá dobře. Ale další ovce. Má se na žeru. Tak. Dobrý. A jdu dál. Počko, co to bylo? To bylo, jako kdybych slyšel vlky úplně, tak přišlo takový divný zvuk. No nic. Stejně bych si ani ochočit nemohl, když nemám ani jednu kost. No, stejně oni se za 5 kostí snad ochočej. Takovýhle způsob mě úplně štve, jak musím to furt rozbíjet rukou. Nechápu, proč v normál, kdyby to bylo v reálu, tak už bych si asi rozsekal ruku s tím přesekáním. Jo. Čekat.
Ta byla svoboda lepší. No, to už nevyšlo. Tak. Super, takže barák mám. Co tady to nějak nevyšlo. Ještě postel. Třeba... No, nevím, jsem zla. A ještě písek. Tady budu potřebovat hodně písku. 12, 18, jo. Asi tak. 18, to mě to dává 16 klasina. Ano, vím. Takže 18, no, 14 stačí. Tak. Rychle, než tady budou příšery. Sakra, teď mi spadla kamera. To nevadí. Nic se jí nestalo, tak co. No, super. Žeru se šukrkejny. To už asi, tohle už bude asi konec videa. Doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se zase v druhé části. Čau.